Když se ti prostředkuješ v kávě. No, a já mu se jím na šokoládě. Na čem? Já bych kurva šukal piče. Naš hlavě mu jo. Vidíš? Žirafě. Ty piče, ty jsi nechtojí. Zdar. Ahoj. Zase chrápete. No, to je zavaltia. To je jasný, my musíme budit vždycky jenom na pití. No, kdyby na nový. Co dneska dobře spí? No na to zapomeň jako. Teď nic spím. Já tě budu štípat. Štípni ho do žaluda. To se probudí určitě. Jdu spát. Dobře si cíl. Musíš ven, víš jo. Pičo, proč se furt spím? Protože jsi mě doma. Měná se zvedí. Ti uletím na baru. Pičo. Tady mravím. Ho, tak to si odnes. To je, vole. A za ně, vole. No, ty vole. Pěkný. Jo, plný mravenců. Tak kde může pokácet něco jiného? Tak pokácíme radši něco bez mravenců. Tak pokácíme tady to, jak jsme si to vybrali, no. Když to suchýho, ale by to chtělo. Ale tak co máš suchýho, vole? Všechno tady je mokrý. To tam je. To není ona, jo? Co? To je až tady ta, vole. To je živitý, tam na té straně. Ty jsi parádní, oba dva. Dobře, tak to vyvrátíme, počkej si to. Vyvrátíme to tam. Po, hej, pozor. Na tebe, na tebe. Na tebe, tebe. Kasku. Tam. A je to jedna. A toto? Jdu. No, to je stejný. Všechno to je? A to je taky dobrý, ty vole. Hej, nechci být špinavý. Počkej, Kacu, mám jít z druhé strany nějak? Piče, hodně za krkem, vole. Pojď tady, ma. Tady to už jejíš, vole. Hej, trochu níž, hoši. Už kurva no, víc dělá. No, to je, vole. To je přesně ono. No a teďka děláte co, jako uřizáváte... Vytácíme, teď je to na piču, ale víš. Já vím, že jsem... Zásek z druhé strany, ale ten, no. Tak to vytáhneme, udláme ho teď. To, no. Dobře, tak ho udělej níž, ale. Počkej. Udělej ho níž. Musíš níž jak ten hlavní řez, jo? Tady, jako. Tak abych tady začínal, ne? Počkej. A kurva. Vůli jednomu stromu padne piče, kuzva. Ne, musíš níž, vole. Tak? Tak? Počkej, tak to počkej, kurva. Počkej, ale podívej si taky, kurva. Co? A počkej, kámo, a vidíte, kam to padá, jako, že to padá do rybníků, vole? Zasral, vidíme. To, já jsem taky zasral. Ne, já jsem zasral bolí, ty jsi zasral. Jo, tak. Hej, kámo, proč to padá do rybníků, proč to nehodí tarčí na kraj tady? Neboj se. Dobrý, tak. Jsou to chytří kluci, počkej, kurva. Kurva, kolikrát jsme kásali, Majku. Pojď radši, vole, někde z dálky.
Ty. Jak to bude padat sem, vole, tak vole. Vole, trefuj ke mně, pak tobě. Jo, však jo, tak já si to zase slavně to mám. Bude prdel, jak to spadne toho rybníka. On spadne. Píče, protože to mám na píču. To je úplně v píči. Máš lano? No mezo. Co děláš? Pojď! To bych chtělo hřit, vole, udělat než... Hořík tam jako hřitěte, vole. Zase. To bude. Ještě kousek? Jo. Dobře, tak, a ty z druhé strany. Pojď si stoupnout tady na ty haluze. No já taky, na to se nedívej radši. No to jsem... Dívej se na mě. Jsem vůbec nechtěl. No dělej mluvat, nebo to pičo zhodím na tebe. Tady mám, tak čuho pičo, tady máš zase tam. Když ne, tady dělej, vole, pojď. Uděláme nedořez, menší jak tady. Ne, vyser se na to, hřeš to. Hřeš to. Počkej, však tu kurva máme, ne pičo, tady vole. No, tak úplně jedno. Já potřebuji řezat víc ke mně, ale. A já taky víc. Ne, ty ne, ty musíš nechat tak. To svírá kráva tak, už, chápeš? No tak proto musím jít se natlačit. Co do makanáku, ne? Tady jsou obří, Karle. Ty piče, no hoši, vole, jestli mě dostanete do špitálu, tak mám tady jsou obří. Obří se a tlač, neboj se. Jako na mě, o to hážete, jo? No ty baví, když to bylo? No tam určitě, vole, bys nestal. Já mám cinkář, ty máš kolik? 4, že? No. To je dobře, to je dobře. Takže ne, že mě kurva vyjezdejte, vybije ty vidu. To nepřitlačím sám vypíče, vole. Přáš, kolik tam máš? Přetlačíme to už, to praskne. No ty máš 5, a tak mohli bys ještě ubrat, jo. Pozor, to už přetlačíme. Řeš brášku zadek. To nejde, vole. Kace, pomož mu. Ne, ne, úplně. Radši... Je. Ty pičo, no. Paráda! Paráda! Budu to muset prohlát přes pračku, dneska jak přijdem. Všecko, je pod... A kam dáš? Nemám si zuby, já už to vidím. No tak, zadlažte, vole. Tlačka mu. Myslíte, brášku, ty už tady neřeš, a řeš jenom on svou stranu. Ne, je to taky tupil. Píče, to je nějaké, co já se říct, tak odpídit. Řeš jenom jeho, jo, stran. No, tak? Jo, hoči, už se to otvírá. To nám to vyská, kurva. Nebíš to mé pryč, už. Bacha, bacha. Dobrý, dobrý, už neřeš. Bacha. Teď tuto stranu. Parádní věšák. Kurva, že se to vůbec nesvezlo dozadu, vole. Píče, to zabilo, vole, fakt. Tady nám to nevyšlo na drzbe, píče. Ty jsi řekl, že to máme nařezat. Ty jsi šéf, vole, ty si to tady organizuješ. Já jsem říkal, že za teď tuto stranu. To... Já jsem to řekl, vole. Ty píšu, že jsem to tam nechtěl, aby se nestalo, vole. Já z bratrovou bundu. Aby si... Co? Jaká píča. Ne, o bundu, to je taky pěkně špěl. Ale kurva, vole. Čumí to. Já se radši umím. Hej, musíme si naházet věci do pračky, hned jak přijdem.